Tak to je z dnešního programu opravdu vše. Teď nám nezbývá nic jiného, než pozvat soubory na pódium, ale ještě předtím bychom rádi vyhlásili jistá ocenění za práci. Tak prý budeme nejdřív nastupovat. Tak nejdřív nastoupíme. Takže jako první se nám představila mladá dodácká muzika s vedoucím Patrikem Ředinou, která tady ale tedy není, nicméně jí zatleskáme. Pásme přirozený výběr se představila cymbálová muzika Kučera a vedoucí Jiří Šilhán. Do brámu dřív bejvával stejně a vedoucí Marek Janata. Na Slovácku to bylo tak, že jsem to nám ukázal slovácký knížek v Praze. Malá česká muzika Jiřího Pospíšila s vedoucí Jiřího Šešťovou. Lepší jedna málo než celý den nic, tento malý kvíz přinesla cymbálová muzika Trnka. Teď je už prý čas teda vyhlásit ocenění. Takže ocenění za výbornou práci na festivalu setkání muzik, setkání lidových muzik, dostává Bedřiška Mikundová. Máme Bedřišku a úplně nahoře, počkáme až přijde. Jako druhý oceněný, nebo respektive oceněná, bude Lucka Halousková. Tyto dámy pracují na štábu od začátku, co jsem převzal, se říká ředitel lidový muzik, nebo setkání lidový muzik, a pracují perfektně. Bez nich by to vůbec nešlo. Takže Bedřiško, děkuji. Lucko, děkuji. Moderátoři oznámili, že to je poslední píseň, to byla Korona, která předtím dobře jsme se slyšeli, dobře jsme se rozhodli.
ale přece jenom můžeme odejít ve společné písně, že příště se sejdeme s tom, že? Takže dám slovo Kubovi Sršňovi, hlavě české muziky a všem muzikám, nalepte nástroje a poslouchejte a rozloučení i potěšení. Abych ještě pár minutů, teď já jsem říkal, že skvěle zapracuje, jak se to určitě jako. Protože díky zvukařům, líbilo se vám to. Nebo na to, že Martin a Petr Melčan je rostou, ten je rostný. Samozřejmě celou tu stávu vedení i paní Jeleny Ačerikové. Měli jste se dobře. A samozřejmě na postavu bez těch muzikantů by to taky nešlo. Prasil, výborně, skvěle, tisíce jedná se dvěla. Jsem tam asi možná, je takový netěšný úkol, že dobře jsme si žili. Tak to se potkal v debatách, protože když člověka něco napadne, tak to někomu sdělí a může říkat, ty blbče, všichni si žili dobře? Chlapci mladí to zebrali. Písnička, to nezajímá, kdo jak se má. Ta je věčná. Jestli je špatně, nebo nejsi válka, nebo neválka. Všichni známe, je to potřeba napíše někde v zahraničí. Mně se to taky přihodilo, někdy jsi tam zpěl, ale hodně, od nás kluk a najednou taková recepce nebo taková recepce, přijdu do té recepce někde jinde a zaspíváme si třeba i tu nebo našou východňáct. Mějte se moc fajn a nashledanou příště. Na rozloučení mý potěšení postavím pod okny mám. Na rozloučení mý potěšení postavím pod okny mám. Abych věděl mý falešní lidi, že se já podívám. Thank you.